Čus, jsem Švrýka a dneska další video z dalšího stěhování s Maky. Čusí. Dneska lidi, tady máme teda další pokračování na dvojku z Moving Outu a Maky může mít rovnou hned na první barák. Tentokrát Maky stiskává správné tlačítko, nedávala rovnou hned Bčko, takže to je velmi dobré, konečně nějaký ten posun. No, budeme rovnou hned na začátek pokračovat v nějakým velkým baráku. Ježišmar, ale počkej, tam je dokonce nějaká krabice s nějakým novým outfitem. Něco nového. Tak na to se těšíme. Se nám asi nejspíš něco odemkne novýho. No nicméně, pokud se vám bude videjko líbit, samozřejmě lidi hoďte like jako vždycky, mrkněte, když jste ještě tak na náš merch, co máte v popisku videjka, anebo se mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow. Tady může chodit po těch květináčích. Myslíš? Jo, můžu skákat, že jo. A jo, ale jsi ty skočila do vody, no tak. Jo, já zase čumím na tebe, ty vogo. Proč čumíš na mě furt, bože můj. Jsi hezký. Super, tak to mi lichotí. No nicméně, máme ale tady bohužel i věci, které jsou samozřejmě křehké. Maky, a teda máme 20 věcí, je to v celku dost. To teda jako je hodně, no. No nic, jdem se to prostě nějak vrhnout, jdeme prostě samozřejmě zase odstěhovávat nějaký ty věci. Já tady mám třeba obří kufr, dobře. No vidíš, aspoň konečně někdo bere nějaký i věci a nejenom nábytek. Tak pardon, no, já jsem většinou prostě tahal ty těžký věci, že jo, sice sám, jako teďko Maky, že jo, já ti jdu pomoct, prosím tě. Když má, možná budem prohazovat, nechceš prohodit? Já to chci přes... Skočit. Tak si přeskočte ty, už jsi venku s tím. Tak? A začít tahat. Tahám. Jo, jdeme! Dobrý. No, protože mě přišlo, že ty dveře jsou taky jako v celku malý. No jasně. A zase jako to hodit. Nechtělo se ti to házet. No, nebylo to zrovna takovej ten přímo hezký tvar. Jo, tak? Jako je třeba tato postel. No jasně, tak jdem to tam rovnou otáhnout, tam se strčíme. Dobrý. Třeba na roh? Jo, o, dobrý, stačí být. To, no, já to tam ještě zasunu hezky, tak pořádně dozadu. Zasun to tam. Ježišmarja, dobrý, ne, šup, no. Ta židle prostě padá furt jo, dolů. Jo, hele, pojď klidně tady k tomu stolu. To, no. Ne, tohle ne, já ho dávám na stranu. Jo, dobře. Na stranu, kvůli tomu, aby jsme to mohli prohodit. Dobře, tak to prohoď tam, no, tak. Tyko! Dobrý, počkej, jdeme, jak se to tam prostě snažila ještě zachránit. Dobrý, no tak no. Sorry. Počkej, já to tam ještě možná nějaký zasunu víc, tak do rohu. Zasun to tam. Jo. A teďka tady máme hodiny. Nejsou křehký? Ne. Dobře, doufám. Tak, počkej, zezadu, tak, házím, je. Proč my to vždycky hodíme úplně tak jako dementním stylem? Ježiš, strašně daleko. No, jak jasně, no. Prostě VTF, jako... Jsme silní. Z toho asi jak... Prostě tak. Jako jo, no, ale mě se nejvíc zastává to, jak máme vždycky hrozně dlouhý ty ruce. Jo? Jo, to je pravda. Když máte... Ale tady mám tu krabici. Jo, a tam zase tam nějaká ještě krysa, jo, pro info, takže dole na... Ježma, kolik těch... Ta šachovnice spadla prostě úplně do hajzlu. Jo, koukám, že teďko tady máme docela spoustu věcí, které může dokonce vzít jako po jednom. Takže já teda asi vezmu teda tohleto. Nějaký tej květináč, už si připadám jako když jsme se stěhovali my. Když jsme vlastně vozili jedno auto, který byl úplně kompletně plný květináčů. Viď? Já za to nemůžu. Jak za to nemůžeš? Tady s tím ti koukám ani nemusím pomáhat. Ne, naštěstí se to dá projít tím křovím, co tam roste. Dobře, ještě něco tady? Jo, hele, koukám, mikrovlnka, tam je potom lednice a tousták. Ty můžeš teoreticky i hodit. Jo, házím. Hodit. Dík. Dobře, vezmu tu lednici. Já rozhodně. Ne, počkej, já ti otevřu. Tak a pojď. A ne, ježiš, tady doprava. Nechceš tady. Jí hodit? Dobře, tak ne, no. Tak se schodíme my sami. Ježiš, má ta židle zase odpadla, bože. Co máš furt s tou židlí? Co no ti ta židle udělala? Ona furt tam skáče jak dement. Vážně, teďko si zase něco odtrhla. Televizi samotnou. Televizi, no tak sorry, ale prostě byla na kábu. Já nechápu, proč jí vždycky jako neodpojej už. Jo, no to je pravda. Logicky. Tady mám něco křehkého, tak já to takhle vezmu. To radši tam vem jako... cestou, která je tak přiměřená k tomu. Přiměřená? Ano, Maky je zase chamtivá a bere věc pro dva jenom sama. Přesně tak. Hele, otevřu ti, tak a jdu ti pomoct. Onem, a to stíne, rychle! Nechceš to hodit? Ne, Ježišmarja, proč to zase pouštíš?
Zdržuješ! Já nezdržuju! Zdržuješ! Dobře, hele, máme, myslím, že asi už jenom půl minuty, Maki, to zvládnem. Poslední věc, tady, pojď sem, pojď se mnou, tady nahoře. To je věc taky právě pro dva, je to záchod. Záchod bys vzal sám. No vezmu ho sám klidně, jo, mi to vůbec nevadí, ale je to jednodušší, když to vezmeme ve dvou. Tak, čapneš ho už? Ty vole. Ty furt chodíš jenom. To nejde. Dobře, tak to neuděláme, musíš tudy. Tak tudy. Dobrý, v pohodě, tudy. 7 sekund. Rychle. 7 sekund, dělej. 5 sekund, 4. Dělej, to tady, máme to, jo, tyjo, tak to bylo fakt jen tak tak. Oh, to je fakt jo. A máme, je dobrý, že máme i teda nějaký outfit zase novej, minule teďko, než jsme teda začali točit tohoto videjko, tak jsme dokonce i na mapě našli další krabici, ve který jsme si odemkli nějakou slepici. Ta hezká nebyla. Ne, byla fakt odporná. Co to je? Jde to na ten! Toustovač! Jo, to jsme měli tehdy, já vím, že za něj jsem snad já hrával. Jo, myslím si, že jo. Ten byl vtipnej, no. To jsou možná jen takový ty klasický outfity, šma, co to je to nějaká... Nějaký statek? Ne, stodola. No jasně, ale proč tam má ty kameny? To je a jo. Trošku divný. Jestli nám to potom nějaký teda něco neotevře, no těžko říct, ale okej, okay, já teda to odklikám, ježišmara. Dobytek. Doufám, no. Že ho nebudem stěhovat. Doufej, máme na to prý jenom 3 minuty. Počkej, nebudem stěhovat náhodou dobytek tam? Ne. To si nějak srandu. Budem chytat. Ježišmarja. No dobrá. A máme se na co těšit, máme tady teďko otočivý dveře, vidíš to? Jo, vidím. Kriste. OK, jdem na to. Ale tak toho moc není, ale jak to bude rychlý, že jo, tak... No. OK, takže, počkej, mám ovečku. Ovečku musím dát sem. Jak to mám, prosím tě, otevřít? Já nevím, jak mám... Jo, ne, pustí. Hej, tam dám sám. Nebo, já to fakt nevím. Ty máš seno. Jo, Maki, budeš mi muset otevírat dveře. Ty vidíš sama, jo, to jsou otvírací dveře. Já projdu, teď musím přes krávu. Tady přes pocem. Kravín. Ne, počkej, zkus. Jo, přeskočíme, musím přeskočit. Dobrý. Ježiši Kristi, tak tohle bude porod. Rovnou vezmem prase tady. Jo, čapni ho. Ne, já ho pustila. Ocem, prase. Dobrý, mám prase. A rovnou taky přeskočíme. To je fajn na jednu stranu, že se to aspoň u nich nedá otevřít, že oni nemůžou zdrhnout. Jo. Promiň, to by bylo možná jako daleko obtížnější, kdyby ti to furt ještě zdrhalo. Ježíš, Marat, já jdu za slepici, slepice pocem. Dobře, kde, kam mám dát prase? Když má tady mě rage nějaký z toho flákl. Oni přede mnou utíkaj. Prasata, pojď se sem. Pocem. Dobrý. Můžu to přeskočit? Mám prase. Jo, ale dobrý, ale... Ne, to prase fakt začíná zdrhat i samo o sobě. Nebo ne? To si děláš srandu. Oni fakt ty... Jo, ty tam musíš dát takhle... No tak to si děláš srandu, ne? To je i žel... Proč tady sakra želva? To je podle mě na otravu, jenom. Jo. Ježiš, no tak toho to bude... Maki, krávu musíme brát po dvou, jo? To rovnou říkám. Dobře, já mám prase. Slepičko, pojďte sem. Ježiš, já nechci tu krávu. Bože můj, tak tohle level teda už z tohohle levelu mi hrabe. Jo. A co slepice? Kůrně. Slepice jsou nejhorší. Jsou hrozný. Dobře, máš slepici. OK, teď ta želva. Prosím, že želvo vypadni. Jo, prosím tě, já vezmu želvu. Sem. Želva, dobrý. Nemůžu tu želvu dát někam tady? Já nevím, ať dám úplně totálně do rohu. Mám druhou slepici. OK. Ne. Ty slepice skáčou i. To je, pardon. Má, už je venku. Co to je za blbost? To zvládnem, no, v pohodě. Maki, nechcem dát ty krávy nějak dohromady nejdřív ještě, protože se nám tady taky pletou jak svin. Hele, pojď sem, já mám jednu krávu. Pojď, dáme tu krávu teďko tady teďko do tohohle. Zase si ji chytila blbě. Ježíš, tak sorry. Tak, teďko já teda budu držet krávu, musí, jo, ty jí drž, já otevřu. Tak, pojď. Nacmítám. Ta zmrzlina se fakt snaží. Tak, a ještě otevřu druhý dveře. Pusto. Tak. A kráva tam zůstane. Dobrý. Tak, máme to. A dovírám. Dobrý. Teď co, v prdeli. Počkej, my nemůžeme otevřít dveře. To si jak srandu, ne? Ne. Dobrý. Můžeme zdrhnout. Ty vojč. Počkej, tak. Tyhle, tak teď prase můžu brát. To není, počkej, tady jsou ovce. Tam jsou ovce, no já si říkám, proč tam bereš prase. No okay, mám další krávu, takže pojď mi když tak pomoct. Počkej, já tam hodím jenom to prase, když ho už mám. Dobře. Ježíš, jedno prase nám uteklo.
Fakt? Jo. No tak ještě ho tam bude muset narvat. Já si teďka tady držím tu krávu. Tak ji drž. Dobrá. Pomalu ji tam nacpu takhle, hele, předkem. Tak, dobrý. Ježišmarja, no bohužel jsme to teda nestihli na čas, ale tak ne, co mám já dělat? Tak, nacpí ho tam, nacpí tam. Dobré, rychle zavři, zavři, zavři. Tak, máme to. Takže krávy máme z krku. Zároveň tady teda ještě jedna ovečka, takže slepice já tu... Slepice mi utekly. Jo, já vezmu tu ovci ještě, protože ta ovce, ta tady teda lítá opět tady nějak jak magor, ale ona přede mnou přímo zrhá. Pojď sem. Kam zaběhlo to prasně? Já nevím, tady u mě. Vidím. Jo, moc se mě bálo, tak ještě, že tak. Tak a ovečku hodíme tady dovnitř. Tak, ovečku mám. Slepice. Slepice už jenom a má... Ježiš, ty slepice jsou otravný. Pojď sem. Jsou tak... Dobrý, mám jí jednu, jo. Tak, jedna slepice. Pojď sem. Pojď sem. A mám jít druhou, bože můj, slepice. Mami. Mám druhou. Dobrý. Už to tam jenom odnést a máme to. Já ji radši držím, kdyby nám. Mám to. Dobrý. No to byl porod zase, co to bylo. Ale měli jsme to v celku rychlý, jako na jednu stranu teďko to už máme za sebou dneska dva levely. A jako docela jako rychle jsme to dali, se přiznám, ale... Bylo to náročný, nebudu kecat, ale... Bavilo mě to víc než ty krabice. To je pravda. Tady máme teda, koukám, zase nějaký další level hned vedle toho, to je zase nějaká opět totálně jiná teda farma. Co to teda tentokrát bude? Tam to vypadá jako kdyby tam přistál nějaký modul, vidíš to tam? Uh-huh. Ježišmarja. Beraní. Jaj, oni do nás podle mě určitě půjdou. Tak co to tady máme? Nám tady dokonce prší, takže o co, že budeme i u toho nám doklouzat. Jo, a všichni chytáme sem. Yeah. Že my máme jakoby zase jako odstěhovat, chápu jo. To dobře. My jsme teďko nastěhovávali, když zase odstěhováváme. No to bude zase. Jdeme na to. Vážně? Oba? Dobře. Já nevím, teďka si nejsem jistá, jestli ty slepice tady jako vydržej nebo ne. Jo, to ti neřeknu, ale musíš doufat, jinak přes nějaký ty věci můžeš i s tím prasit, nebo takhle můžeš i ty přeskakovat, můžeš skákat fakt přes všechno. Jo, a můžeš mi říct, jak se jako 20 mám dostat dál? No, přeskoč to, no, má jednoduše, jinak no slepice nevydržela. No a teďka tady to prostě jako dám, ne to? To nevím, ale beru ovci, pojď sem ovečko, ježišmarja, ne, ber ani! Oba dva po mě šli instantně. Mám ovci. Jo, ber, jeď si tu mojí. No jsem ovce. Dobrý, očividně ovce, to slepice dáme až naposled, protože to je fakt zlo. Dobře, ty berany jsem tam narval taky, i když my je nepotřebujeme, jo. My je nemáme brát, ale já jsem tam dal oba dva. Jo, aha, počkej, ty berani nám mají rozbít to červený. Ok, tak já jdu se pro berana, kdo to měl tušit. Beranci, hoďte, pojďte ke mně, tak. Dobře, moji flákli se sami o sebe, dobře. Tak, berane. Prosím tě, nebo počkej, já ho možná, pus ho, dobře, já jsem myslel, že jestli já hru s ním, já nemůžu třeba takhle, tak asi ne, no. Tak, on podle mě do toho musí na to. Vypadni. Skvělý, nevím jak to prostě musíme udělat s tím beranem, neříkej mi, hele, počkej, schválně, teď uhni. Do, když má kolikrát, on to musí zničit. Nevím, ale jinak třeba právě pro tu krávu se jinak nedostaneš. No nedostaneš, no, beránku, pojď, tak vy uhni. A nemusíš tam díl dostat, že jo? Zmetek. Jo, nemůžeš do toho flákat, to taky nefunguje. Tak dík, no. Hele, víš ty co, já jdu pro toho druhého berana, ty si tam spolu hrajte, jo? Ať to je trošičku jednodušší. Ah! Co zničil? Jednu věc mám. Dobře, super, tak rovnou, ať může zničit i tu druhou, vaši, teďko narazili sami do sebe. Ještě pojď, no, kurňa, ty to musíš držet asi, no, nebo takhle tady zůstaneme. No tak to je strašně složitý, to je jako. Blbost. Pojď, a... Oni tam narážej do sebe, idioti jste. Hajzlejden. No, uhni. Au, to nešlo, já jsem chtěla skočit. Já fláknu, Maki. Nazdar, pojď sem, tak, Maki, a uhni. No, slava, krávo, pojď sem. Super. Pojďte, pane. Kravičko, tak máme kravičku už venku, super, a teď tam jim nějak teda dostanem. Au! Zase ty v hrábě, ne, to je tentokrát rage, když my to bereme s tím kozlem, bože. Dobře, někdo musí otevřít dveře. To je strašný. Jenom trošku, jo? Jo, tak, ne, opovaž se, zavři. Zavírám. Dobrý. No a teďka jako tady potřebujeme, jakože... No, potřebujeme to otevřít, takže beránci, tudy, prosím vás, hoši. Tak, mu tam vážně narazil do té slepice. Očividně.
Takže tady vlastně spíš jako nejvíc promarníš času kvůli tomu, že ty bereni to prostě neto. Musí zničit, no. Může to musí zničit a nejde jim to. Ha! Kurňa, jak to mě tušit, sakra? Máš vyskočit. Ha, a počkej si, tak. Dobrý, jedno máme. Ha, teďko jde druhej. A pojď. Super, jo. Dobrý. Tak, kravičko, pojďte, paní. Kudy? To, obejdem to. Dobře, takže tady, ježišmarja. Au. Vlastně, já jsem si teďko říkal, že už to je poslední, ale to poslední vůbec ještě není. My máme tebe 5 ze 13. No to jsou ty slepice. No, pojď, jež krávo. Tak, strkám to dovnitř, strkám jí tam. Kuda, no, pozor, tady. Dobrý, máme zavřeno. Tak, dobrý, super. Tady slepice. Jo, jdu pro ní, rychle. Tak, jedna z těch. Pojď sem. A... Ježiš, oni tady probíhají tady. Jasne. Ježiš, má čumku, kolik jich tady mám? Kolik jich to mám? Pojď sem. Jaká hromada ty jo, úplně. Ty, jako jo, jako to co? Dobře, jednu slepici jsem tam dal, jo? Okay, jednu máme. Já už jednu taky mám. Dobře, pej si nemám. Ne. Mami. Dobrý. Druhá slepice je tam, super. Ne, já jsem se jí měla. Oni jsou tamhle, to mě to nějak jako... Máme vzít nějakýho flaminga, vtf, chápeš to? Bychom brali umělýho ptáka. Nevím, ale jdu ho tam dát, takže šup, flamingo je tam. Já ti tady hodím slepici. Tak nehodím. Nehodíš, no. Sorry. Ha, sípka, mám další slepici. Já je tady na ženu tam, no, šup. Dobře. Už tam běhají. Ok, máme ještě 3 maky, jo, ještě 3. Tak, jednu mám. Proč ty nejdeš o tamtuč? No protože oni pak sem utečou a sem se zase nedostaneš. Jo takhle, no tak to je kravina zas. Slepice. Tak, mám jí. Ty už poslední jenom. Zkusím pro tuhletu. Dobře, mám jí. Ne, 2 skočily. Ježišmarja, zase někdo vyskočil. Au. Mám jednu. A, mám, ne, já jsem vzal seno, ježišmarja. Já se na to vykašlu. Mám jí. Super, hoď tam. Mám to. Ježišmarja, ty takovej porod stěhovat zvířata. Ale ty slepice. Koho to napadlo? Já trošku nechápu, proč tam nemají nějaký ohrady prostě, aby opravdu ty slepice z toho nemohly nějak vyskočit. No to je právě no. Naschvál, že jo? Já vím, ale tak what the fuck, jinak jako ta raketa tam, vidíš to tam? A jo. Jako co to sakra je? No jak máme to za sebou, to je to nejdůležitější, jo, teda dali jsme to do těch 10 minut. Hold, co se dá dělat? No a pozor, počkej, co to tady máme, teď se nám tady něco odemklo. Your first day at Smooth Moves has not resulted in your death or permanent incapacitation. Počkejte, že to byl jako náš první den teprve, jo, po třech epizodách. To si dělá, jak zeměl legraci, ne? Počkej, teď máme něco odstěhovat tady. Nějaký počítač. Počkej, to otevřem. Vtf, co to bude? A kam to máme dát? Já vůbec nevím. Takže odstěhovat... A! Tam? Asi. Jo, dobře, jdeme na tím správně. Říká se, vidíš tu zásuvku ze zadu, z toho... dobře, takže tudy asi ne. My ten počítač máme dát do nějaký obří zásuvky, jo? Jo, tamhle. Jaj. Okej, okay, jo počkej, ne, to se nám, jak to říct, my to do toho fláknem. A dáme to nahoru. Jo, přesně tak. Výtah máme tady udělaný takovej. Jo, tamhle to dáme. Jo, už to vidím, tu zásuvku. Jo, ze zadu. Takhle, takhle. Otoč to a připoj to. Máme to. Teďko jen cvaknem na to. Co se tady... To je hustý, co to je? Mně přijde, jak kdyby to byl nějaký portál. Hovno. Hvězdná brána. To je hvězdná brána. Ale my jsme nezadávali symboly. To je jedno, hvězdná brána. To už je automaticky, víš? To je cool a... A nám se to posralo. Jo, takže my to evidentně budeme muset ještě spravit v nějakým dalším díle. Ano, to bylo taky z papíru, takže se nedivím, že se to rozdělo. Logicky. Ježišmarja, vidíš ty ufony tam, nebo jako jo, že... Jo, a jo, jak to je, jak nějaký garde. To je? Hvězdná brána. Jako fakt, no. Takže tak, počkej, co se teď najednou děje? Nám díky tomu, že se tady udělala nějaká ta, nebo že jsme tady měli tu bránu, tak se nám tady najednou udělali další... 3 hvězdní brány. Jo, každá z nich je nějaká jiná dimenze. Je... Měli bychom se začít nějak jmenovat. No, vedem, Maki SRO, ne? Jak SRO? AS, dobře, no. Dobře, Maki, jenom aby jsi věděla, máme tady kouzelný svět. Tam byly jaký malý skřípce. Máme tady cukrovej svět, okay. Candyland, že jo, taková ta klasika, že jo. Pak tady máme asi nějaký, já nevím, budoucnost nějaký.
asi svět. A to je a zatím asi všechno, ale předpokládám, že se nám to odemkne asi mnohem víc. Pravděpodobně ano. Takže lidi, napište nám teď do komentářů, jaký chcete svět, abychom navštívili příště, jo? Protože jako první. Vůbec jako totálně nevíme, jako do jakého jít jako první, protože máme tady tři a já nevím, co by si ty spíš chtěla. Já nevím, mě to je asi jedno. No, taky právě, stejně to musíme projít. Takže tam napište do komentářů a my se uvidíme, když tak někdy příště u nějakého dalšího dílu. Tak zatím, čus. Čus.